ne, že vůbec, to bude, ale je to příjemná nervozita, protože já tam jdu už dneska před lidi po čtvrtý, tak ono se to tak jako vyklidní, ono taky udělají něco kolegové, že jo, budou chodit a budou vystresovaný, tak na člověka skočí. A myslím, že nejhorší to bude před tím začátkem, a teď je to v pohodě. Tady už není, co by se dalo zkazit. Ale nekecej. Dá se potom zkazit na jevišti. Ještě nemáš obočí. Ještě nemám obočí, tak je pravda, že ještě obočí se dá zkazit. Vážení, je 17 hodin, 25 minut, 5 minut, začíná zkouška. Stresovač. Začíná zkouška za děkovačku. A děkovačky, jo, couvnete, jde Carmen, Carmen Georgia, jde pro dirigenta, to normálně platí, budou ještě další tři opony a pak teprve přijde pro pana ředitele, poprosíme Georgiu znova pro pana ředitele do kapsy. Egon, uvádíš to? Tak, ale jo? Byl zmatlaný? Ne, no jo, ale až potom. Po čem? Potom co natáčel. Čekaj, točíš nebo fotíš, ty? Točí. Točíš, aha. V tom případě neodpovídám na žádné otázky. A je to vražda za oponou, takže. To točí, ne? Mě to rozčiluje. Zlomas. Čertěvem. Já nevím, já se těším asi, no. Důležitýho diváka to máme, my máme důležitýho diváka velice. Každý divák je pro nás totiž důležitý, takže máme, ano. Já nemám co říct. Jednoho hodně neobvyklýho diváka tam máme, no. Cože? No to nevím. Možná režiséra, ten je neobvyklý. Jaké jsou pocity před premiérou? Výborně. A když nám myslím, že v celém souboru, jaký jste snad ten pocit se rozkoušel? A teď, když je to všechno hotovo, myslíte si, že to je jedna z her, za které se opravdu budete stát? Aha, vy jste to režíroval. Živej rozhovor. No jasně, John Kander, jeden asi z nejlepších a nejslavnějších muzikálových tvůrců hudby. Dobře, že přijel. Cože? Jo, tam je ten Američan, jo. No to, proč mi to říkáš? Já si říkám, že to tak není. Co? Je tam John Kander, tak je třeba to zpívat tak, jak to napsal, asi. Ježíši Kriste, no tak to jsem, no tak to je, tak to já dneska asi, já zavolám Lálovi radši, aby to vzal, takže, tak to je mi líto, tak teda, je mi ho, teda líto toho pána, ale budu se snažit, teda, no tak to teda děkuju, že jste mi to řekl, děkuju, nashledanou. Ale je to představení jako každý jiný, ale třeba se z toho nepodělat, jak říká táta. Musím zvědat, co tomu řekne, ale to je jedno, normální představení, no nic nejde. No boha, Niky, jak to, že nejsi ještě v kostýmu? Promiň. Takže za 5 minut všichni na scéně a začneme s další novou verzí, když na to nejsi.